Takže jdeme natočit video, dneska džus a já nevím, no, jdeme natáčet. Kámo, dejte like a odběr. Tak hej. Nahrávku pošlem, samozřejmě. Úplně normálně. Na kruce. Kámo, že to je dobrý. Kámo, to pošlu mám. To pošlu tátovi, jak to zpracuje. Bude z toho dobrý video. Kámo, já se potřebuji otočit. Halo. Ne, natáčet.